údržbě klimatizace máme tři základní úkony. A to výměna pilového filtru, vyčištění topení a velký servis, to znamená výměna plynu, neboli média klimatizace. Začneme tím nejjednodušším, a to je výměna pilového filtru. Každý automobil ho může mít jinde, ale já vím, že tady se skrývá pod palubní deskou u spolujezdce. Pilový filtr se nejčastěji mění po ujetí nějakých kilometrů, to znamená při běžné údržbě v autoservisu, ale měl by se měnit alespoň dvakrát za rok. Nyní si popíšeme tu složitější část, a to je výměna plynu v systému klimatizace. Jak vidíte, jsou zde trubky, na nich jsou ventilky pro připojení plnícího stroje na klimatizaci. Vezmeme připojovací hadice. A už na první pohled je vidět, že jedna je větší a jedna je menší. Menší je nízký tlak, větší je vysoký tlak. Hadice připojíme a nyní na přístroji vidíme, že v klimatizaci je nějaký zbytkový tlak starého plynu. Tento přístroj se dá nastavit jak v manuálním režimu, tak v automatickém. My si vybereme automatický režim. Na začátku bude odsátí starého plynu. A jako druhý bod je vytvoření podtlaku v systému. Podtlak vytváříme v systému ze dvou důvodů. Za prvé si ověříme, že v systému není díra. A za druhé podtlak nám pomáhá zbavit systém vlhkosti. Samozřejmě ze systému odčerpáním plynu odčerpáme i starý olej a musíme přidat nový. Takže zvolíme, že budeme přidávat olej. Nakonec si zvolíme množství plynu, které si vyčteme buď to z autodat, anebo si přečteme ze štítku na automobilu. A pak už stačí pouze spustit. Nyní vidíme množství plynu v přístroji a číslo nám bude přibývat, protože odsáváme zbylý plyn v automobilu. Nyní se nám od vysátého plynu odděluje olej, který potom poputuje do odpadní nádobky.
Takže nyní máme oddělený olej od plynu a čekáme, až se nám to přepne na vytvoření podtlaku systému, který bude trvat několik minut a pak proběhne kontrola, jestli ten podtlak se nám v systému udrží, aby jsme zjistili, jestli není v systému díra. A nyní se nám vytváří podtlak. Toto potrvá asi jednu minutu, protože jsme to tak nastavili. A pak asi 4 minuty bude trvat podtlaková zkouška. Nyní nastavíme dávku oleje. Nyní se nám do systému začíná plnit plyn. A je hotovo.